Poprvé v novém roce vás zdravíme se zprávami z Gymnázia Příbram. Je tu leden 2017 a s ním pravidelné televizní zpravodajství školní televize GymTV. Vítejte u jeho sledování. Začneme jak jinak ještě v loňském roce, a to dnem otevřených dveří. Ten škola pořádala 7. prosince a jeho jednotlivá stanoviště vám představí samé aktéři. Tady uvidějí skladbičku, kterou nacvičila děvčata z 1. B a sami si vybrali hudbu i sami si ji vytvořili během tělocviku. My tady máme připraveny nějaké netradiční aktivity do tělesné výchovy. V redakci školní televize GymTV ukazujeme návštěvníkům naši práci, techniku nebo také třeba 3D obraz a mohou si to vyzkoušet například klíčování naživo. Dneska tady jsme v rámci angličtiny a snažíme se to tady nějak oživit zábavně. Prezentujeme soutěž Voda živá a snažíme se lidi informovat o stavu Příbramského potoka. Tady jste mohli vidět nejrůznější pokusy od hrnečku vař přes štěkání vodíku až po zubní pastu pro slony. My jsme dnes hráli v rámci angličtiny divadlo Červená karkulka a do tohoto divadla se zapojila celá naše třída Sekunda. My jsme pro návštěvníky otevřeného dnu připravili zeměpisné hrátky. Připravili jsme si zeměpisné kvízy, doplňování do map, přiřazování k fotografiím. Mohli tu vidět například tamhle vzduchová hlavice, tu operuju já, to je nejlepší pokus. Tamhle máme ještě pokus na parní stroj, také tam máme siloměr. Do knihovny jsme připravili zvláštní čínský hlavolam tangram, který mohli děti skládat, a zároveň tady byli pro ně připraveni průvodci ze třídy Primy, kteří tady byli připraveni budoucím zájemcům nebo našim zájemcům o budoucí studium odpovědět všechny otázky. V rámci společenských věd na střední škole se učí velké množství oborů, tak jsme si připravili prezentaci o tom, které obory to jsou, co se v těch oborech učí a na co budoucí studenty ty obory připravují. My jsme v učebně francouzského jazyka a připravili jsme si informace pro budoucí studenty o studiu, o jazykových certifikátech, o tom, jak výuka probíhá. Pro studenty jsme si připravili prezentaci výuky ruského jazyka na naší škole formou prezentací, recitací a lidových písní. My jsme si dneska připravili pro studenty informace o tom, jaké možnosti mají, když studují němčinu nebo vyberou si němčinu tady u nás na gymnáziu. Pro návštěvníky jsme si připravili prezentaci projektu CAS, což je vlastně partnerská škola soukromá anglická z Southamptonu. Pro naše návštěvníky jsme si připravili spoustu robotů. Nejzajímavější je určitě robot, který skládá Rubikovu kostku. Projekt Erasmus Plus si připravil prezentaci dvouleté práce, která už je za námi. Výstupy, jako jsou mapy, počítačové animace a také se podělují o zážitky se studenty ze zahraničí. Studenti tercie, kterých je tady většina, tak vyrábějí, vytvářejí keramické kachle ve formě domečků různých, co si podle své představy každý připravil. V hudebním dílně se letos účastní zpěvecká skupina ze 3. A. Potom tady máme Gymband, studentský orchestr. Pro studenty, kteří se rozhodli navštívit dnešní den otevřených dveří, jsme si připravili prezentaci z výletů do Skotska, který se uskutečnil minulý rok. My jsme si pro budoucí studenty našeho gymnázia připravili běžnou hodinu dějepisu, kdy vlastně chceme jim ukázat, jak probíhá výuka, a zrovna dneska jsme probírali zrod nacismu. Naším úkolem je představit výuku biologie na gymnáziu, a to především tu část praktickou, což je mikroskopování, příprava různých řezů a preparátů a pitva ryby. Robosoutěž. Tohle každoroční klání robotů a jejich konstruktérů a programátorů předloni tým z gymnázia na republikové úrovni ovládl. Také letos družstvo postoupilo do českého finále.
V patách jim byli Matouš Etler a Stanislav Kamenický. Náhodnému přihlížejícímu by se toto dopoledne na katedře kybernetiky muselo zdát jako výjev z blízké budoucnosti. Už od rána se totiž připravenou tratí proháněli roboti všech možných tvarů a velikostí a sledovali je pozorné oči jejich tvůrců. Nešlo o scénu vytrženou ze sci-fi románu, ale o soutěž pro středoškoláky a vysokoškoláky. Takzvaná robosoutěž, inspirovaná v zahraničí, je zaštiťována již zmíněnou katedrou kybernetiky ČVUT. Tak ten nápad vznikl trošičku oklikou. Profesor Šebek se byl podívat na univerzitě ve Stuttgartu, kde mají obdobnou soutěž pod názvem RoboRace. Inspiroval se v podstatě jejich soutěží a pokusil se prosadit v bakalářském programu kybernetika a robot povinný předmět roboti. Což se mu povedlo, je hned v prvním semestru jako povinný předmět a od toho už nebylo daleko k myšlence uspořádat robosoutěž pro středoškolské týmy. Všichni roboti jsou postaveni ze stavenice LEGO Mindstorm, buď z verze NXT, anebo EV3 a museli být schopni následovat různě zkroucenou, rozšiřující a zužující se čáru, projet bludiště, které se měnilo každé kolo a znovu následovat čáru zpět do cíle. Robot musel být absolutně autonomní a zásahy nebyly povoleny, jakmile robot opustil startovní box a konkurence rozhodně nebyla malá. Oba gymnazijní týmy čelili celkem 30 soupeřům, 16 z univerzit a 14 z jiných středních škol. Do závodu vložili svůj pot, krev a slzy i 2 týmy z gymnázia. Byli jsme tady každé volné odpoledne a stavili jsme, co jsme mohli. S tím, že finální verze byla dokončena až asi týden před soutěží. Obě družstva udělala spoustu práce jak doma, tak na robokroužku ve škole vedeném panem profesorem Benešem. No, atraktivní je to, že studenti si ověří svoje technické schopnosti, samozřejmě si je nějakým způsobem vylepší, naučí se, případně si vylepší svoje logické myšlení, naučí se trochu programovat, no a samozřejmě pak mají radost z výsledku, když to všechno funguje tak, jak má. Na konci sice nebylo potvrzeno zadání příští robosoutěže, nicméně pořadatelé napověděli, že jednou z kategorií bude i krása designu. Tak uvidíme, kdo se stane Miss Robot 2017. Jak se gymnazisté umístili? Tým Mindbreak skončil 17. a tým Mindmaze 13. Stanislav Kamenický, Gym TV, Příbram. Hlavní město Rakouska a neopakovatelná atmosféra Vánoc. Takové byly 2 předvánoční jazykové poznávací zájezdy do Vídně. Na prvním z nich natáčel i Ondřej Lux. Symboly a atmosféra předvánoční Vídně přilákali plný autobus studentů. 8. prosince vyrazili ti německy mluvící na jednodenní výlet s doprovodem paní učitele Karasové, Oravské a Reismillerové. Šlo o první ze 2 zájezdů do rakouské metropole. První zastávka Hundertwasserhaus. Excentrické architektonické dílo, dokončené roku 1985. Dnes je oblíbenou turistickou atrakcí a studenti tedy dostali trochu volného času na drobné nákupy v Hundertwasser Village. Za mnou můžete vidět Schönbrunský palác, ve kterém nás za pár minut čeká samotná prohlídka interiéru. Studentům se tedy naskytla možnost nahlédnout do 40 místností jednoho z nejkrásnějších barokních areálů v Evropě. Po prohlídce se zastavili na Schönbrunských adventních trzích a pak už odjeli do centra. Nejdřív prošli okolo Hofburgu, palácového komplexu v minulosti sloužícího jako královské a císařské sídlo, potom přes Maria-Hilfer-Straße, jednu z největších nákupních ulic, až ke známému symbolu Vídně, katedrále svatého Štěpána. Poté měli studenti rozchod a mohli se volně pohybovat po živém adventním centru města. Sraz byl daný na svátečně vyzdobeném náměstí Marie Terezie. Nakonec dostali studenti rozchod na vánočních trzích, kde mohli nakupovat dárky pro své blízké. Sára Sovičková, Gym TV, Vídeň. Vánoce samozřejmě připomněl i školní orchestr Gimband. Jeho vánoční koncert odstartoval 20. prosince v podvečer a vidět jste ho mohli v našem přímém přenosu. Na místě byl ale i reporterský štáb Gym TV. Vánoce. Jedno z nejkrásnějších období roku a v jeho patách byl i Gimband. Školní orchestr totiž každoročně pořádá vánoční koncert a ten letošní připadal na 20. prosince. Skupina studentů pod vedením paní profesorky Miloslavy Šmolíkové zahrála několik tématických, tedy vánočních písní, ale i zažité klasiky jako Rolling in the Deep nebo Let It Go.
Některé byly do repertoáru Gimbandu nově zařazeny a na veřejnosti zahrány poprvé. Letos máme nové skladby Drag Me Down od One Direction, potom filmovou hudbu Piráty z Karibiku a do třetice vánoční píseň americkou All I Want for Christmas is You. Nové nebyly jen písničky, ale i tváře. Úplnou premiéru měl student první C Pavel Urban. Změna nastala také mezi hudebníky. Například ten nejmladší hrál na housle. Mně to přišlo teda dost krátký, nevím, jestli je to tím, že mě to bavilo, nebo jsme hráli méně písniček, než se hraje normálně, ale užil jsem si to a všechno bylo fajn. Posluchači byli převážně profesoři, rodiče, ale i široká veřejnost. Byla jsem tu po několikáté a slyšela jsem je i na jiných akcích. A moc jim fandím. Na koncert mohl přijít každý a ti, co nenašli čas, mají možnost shlédnout záznam zprostředkovaný školní televizí Gim TV na síti YouTube. Gimband vánočně naladil diváky na nadcházející Štědrý den. Anna Praská, Gim TV, Příbram. Přespat ve škole není od věci, zvlášť když pozdě končíte a brzy začínáte. Ti, kteří ve škole přespali z pátku 16. na sobotu 17. prosince, tak ale učinili z jiného a už docela populárního důvodu. Noc z pátku 16. na sobotu 17. prosince byla jako dělaná pro spaní ve škole. Ani tento rok nechyběla noc v knihovně, tentokrát pro třídu tercie. Paní knihovnice si pro žáky nachystala zajímavé téma, které je podle mnohých největším vynálezem lidstva – písmo. Žáci se rozdělili do 4 skupin, ve kterých hráli všelijaké hry spojené s písmem po celém světě a nechybělo i písmo fiktivní, jako je černá řeč Mordoru. Celou noc zakončila bojovka, ve které žáci běhali po škole a hledali lístečky, na kterých bylo hlaholicí napsáno nějaké české slovo. Můžu rozhodně zhodnotit terci, která se zúčastnila noci v knihovně a můžu říct, že mě opravdu velmi mile překvapili. Že jsem čekala, že to bude náročnější, hektičtější a byla jsem opravdu velmi mile překvapená tím, že s tercí se pracovalo velmi, velmi dobře. Terciáni obsadili spodní patro a hráli různé hry. Zatímco v ateliéru se celou noc malovalo. A to už od odpoledních hodin. Každý žák si mohl zvolit libovolné téma a i techniku, jakou bude pracovat, takže rozmanitost děl rozhodně nechyběla. Všechna byla něčím originální a svá, ale každému se líbí něco jiného. Nejvíce mě zaujala akvarelová malba studentky Terezy Eisenreichové ze 3. ročníku. Letos na noční malování tvořila vlastně květy a bylo to velice pěkné. Akce svou přátelskou atmosférou natknou všechny. Zkusit si to můžete i vy. Možnost totiž budete mít už na jaře. Klára Fichnová, Gim TV, Příbram. Anketa. Otázka byla tentokrát zase pěkně vykutálená. Tak jak si s ní respondenti poradili? Pojďme se podívat. Jaká je tvoje nejoblíbenější komplexní sloučenina? Komplexní sloučenina? Tak to je zajímavá otázka. To jsem nečekala. Tak napadá mě tak Modrá skalice. Neznám komplexní sloučeniny. Asi syrovodík, protože hezky voní. Asi hemoglobin. Tak to bych zatím přinechal na Richarda tuhletu odpověď. No, tak vzhledem k tomu, že z nich dneska píšem, tak asi bychom něco měli vědět, no, tak... No. Já to zkusím. Já bych tam dal třeba, co tam máme? Tetra, amin, chromitý, kation, zdáme. Ježiš, tak to je otázka, teď jsme zrovna probírali. No asi z komplexních těch barviv zřejmě hemoglobin, bez kterého bychom nemohli žít, nebo modrá skalice třeba. No, asi žlutá krevní sůl. To bude nějaký síran, tetra aqua, nikelnatý. Leden 2017 bude především ve znamení dolaďování vysvědčení. Je to tak, Matouši? Rozhodně ano, ale připomeneme i některé akce, které nás čekají. Příjemný den.
Po celý leden budou probíhat předmětové soutěže především na školní a okresní úrovni. Tak třeba příští týden to bude angličtina ve školních kolech a o týden později dějepis na úrovni okresní. 21. ledna, tedy v sobotu dopoledne, zveme všechny zájemce o studium, jejich rodiče, ale také třeba naše absolventy na druhý den otevřených dveří. Připraveny budou učebny i pedagogové a my se těšíme na všechny návštěvníky. 3. února nás pak všechny čekají pololetní prázdniny. A už teď zveme všechny jménem Oktávy a 4. C na první maturitní ples. Vše vypukne 3. února večer. Teď ale teprve vstupujeme do měsíce ledna, a kdo jiný by měl promluvit na začátku roku, než ředitelka školy Iva Kadeřábková. Tady je její novoroční přání. Milí studenti, vážení diváci školní televize GIM TV, dovolte mi, abych vám popřála úspěšný, radostný rok 2017. Studenti, ať se vám daří v osobním i pracovním životě. Maturanti, přeji vám hodně úspěchů u maturitní zkoušky a dobrý start na vaše vysoké školy, na které se chcete umístit. Všem těm, kteří si vyberou naši školu, tak přeji velmi příznivou atmosféru a právě dobrou volbu Gymnázia Příbram Legionářů 402. Vážení přátelé, ať je rok 2017 příznivý. S přáním pevného zdraví a mnoha úspěchů do roku 2017 se připojíme i my. A v únoru u dalších zpráv nashledanou.